Můžeš chodit sbírat houby do lesa, který ti nepatří? Můžeš tam vlastně vůbec chodit? Jasně, že jo. Do lesa můžeš chodit sbírat lesní plody, například houby, taky ale suchý klestí ležící na zemi. Jo, musí ležet na zemi. A ne, nemůžeš kácet stromy a keře, i kdyby byly suchý, aby se dostaly na zem. Nesmíš les poškodit nebo narušit lesní prostředí. Pro další tipy mě sleduj. Jsem Realiták Martin.